Gól jako pro brankaře pro mě znamená zlo. Ale gól pro střelce je úžasný pocit. Ve 12 letech, když mi skončila taková předpřípravka, tenkrát ještě v nějakém pražském oddíle, kde jsme dělali každý měsíc jiný sport, tak po tom tříletém bloku jsem si vybral pak fotbal, takže asi ve 12 letech. Já právě hned na prvním tréninku, co jsem jako přišel, se zranil brankář a druhý den se hrál jako na Bohemce, takže mi dali jako vysokýho hned z toho prvního tréninku do brány a druhý den jsem šel chytat, takže jsem do toho byl takhle fakt rychle jak vržený. V té mládežnické kategorii ještě ve Slovanu Bohnice jsem první půlku chytal. Hráli jsme 1-0 a druhou půlku jsem šel do pole, což tenkrát se šlo, už nevím, jak je tomu možný, a dával jsem na 1-1. Takže taky jsem dal góla, musím říct. Jak jsem říkal, už jsem vyrůstal v těch Bohnicích, v tom Slovanu Bohnice, kde asi ve 14 letech jsem přestoupil do Sparty. A vlastně Spartou jsem procházel těma mládežnickýma až, dá se říct, do toho dospělého fotbalu. No. Bylo to za Příbram proti českým Budějovicím doma a 1-0 jsme vyhráli. Mě provázel tak nějak kariérou ten Honza Nezmar, který poměrně proti Jablonci se vždycky prosadil. Měl úžasný výběr místa a čuch na góly, takže Honza Nezmar byl nepříjemný. Vím, že jsme si vždycky říkali, hlavně ať nám dá góla on, a on nám vždycky dal ten Honza. To trvalo strašně dlouho, než se mi to podařilo, a na ten konkrétní jako zápas myslím, že to byla tenkrát i hlava s Honzou Hanušem ještě v bráně jako 3-0, ale vím, že od nějaký 70. minuty už ten tým nikam jako neútočil a všichni se snažili o to, aby jsme to udrželi. Pak samozřejmě vypukla taková uvolňující radost, protože fakt jsme na to čekali jako dlouho a ten tým mi to přál a ty kluci, s kterými jsem tady byl strašně dlouho jako dobu, tak mi fandili a spadlo z toho z nás pak.